Zdravím vás tady Švanci, nebo respektuje Petr Švancara. Jsem bývalý profesionální fotbalista a v tuto chvíli mě asi pravděpodobně můžete znát, pokud sledujete soutěž Survivor nebo pořad Tiki Taka. A rozhodl jsem se reagovat na některé hejtaře, který tady mám, takže jdeme na to. Vasia, hrozná ostuda, holky držáci a tenhle, to není chlap. Chlapsu, před chvilkou jsem byl na záchodě a furt to tam je. Je tam sice Esko, ale je tam. Jiří Pánek, kurva, s takovou postavou tě bude chtít zase Slavia. Slavia mě samozřejmě chce, ale já nechci ju. Alda Pražák, hlavně mít načesaný háro. Tak to vole, u všeho musíš dobře vypadat. To je základ a to jsem měl v kariéře i po kariéře. Jan Lohnický, Švanci, mám tě rád, ale tohle mi připadne z tvé strany úplně zbytečný biznis za každou cenu. Jakože jsem šel do Survivoru kvůli penězům. Samozřejmě Survivor je součástí i nějakého honoráře. To tam mají vlastně všichni. Ale nebudeš tomu věřit, chlapče Honziku, že spíš mě to zajímalo z pozice toho si to vyzkoušet a rozdělávat jako chlap prostě oheň a bojovat tam tady s tou havětí. Takže tím myslím ten hmyz. Takže tohle není úplně o penězích. To dělám jiný věci a záměrně kvůli penězům. Přemysl Blaha. RIP, jdiť tam zdechneš ohladu. Přemo, je vidět, že mě znáš, takže nebyl jsem daleko, nebo ty nejseš daleko od pravdy a já jsem nebyl daleko od tvé reality, kterou jsi říkal. Takže ano, málem jsem umřel hlady. Andrezac 91, seš v prdeli už co, kopačky nic nevydrží. Chlapče, je mi 45, nevím kolik je tobě, ale v 45 letech, 37. den, ty vole, jsem na sebe pyšnej, můžeš si vykládat, co chceš. Kožnárová Šárka, v tom duelu šlo zabojovat, nechápu jídlo, dom bylo silnější, ale super hru jste hrál. Mohl jsem jít zabojovat, hlavně to tak vypadalo, ale já jsem fakt neměl sílu, jídlo rozhodlo a tělo prostě už bylo slabý, takže šel jsem zaslouženě domů. Dostal jsem nás na kmenovou radu, díky tomu, že jsem nezvládl boj o imunitu a v tom souboji to prostě nešlo, tělo už bylo hrozně slaboučky. Robertino 31394, pokud to nevyhraje, tak vyhodím televizi z okna, borca jsem miloval už když hrál v Opavě, ale toto je kurva snad ještě horší než Opava. Robertino, líbám tě na čelo, aj tvoj staro. Karel Navrkal, dobrý Švanci, zhubnout a ještě za to zkásnout love. Řekl jsi to přesně, chlapče, líp to nejde říct. Radek Soukup 8652, zajímalo by mě, kolik Švanci vážil před a po Survivoru. To ti rady odpovím, 95 před, 80 po. Takže přátelé, všem děkuju za krásný hejty, ať už byly pozitivní nebo ne, protože i těmahle hejtama se člověk posouvá v životě, ať chcete nebo ne. Mějte se krásně, ahoj.